Jak se jmenuješ? Jarek. Počkej, Jarku. Já vím, nebudu. Tak, pozor, odplavem, udělej místo. Pojď na to, hop! A výborný! Na tlačbě, policejní autě nebo na právě. S tím, že městská policie chce nás informovat, protože vás jsou známe vyzvednutou hlací kartu tady, ještě dostupná je důležitá. Jsou tam takové 4 hlavní úkoly, který když jeden splníte, tak se vám odškrtne. Pokud budete mít 3 věci splněné, tak budeme hlací kartu odevzdali, jsme vysokou odměnu a hlavně, ta vaše hlací karta bude zařazena do zpracování. Jsou do 15 000, což je krásná cena, tak se teďka vysvětlím. Dokonce je to i karty největší sloupy bezpečný, aby se třeba někdo nespálil, že to za Okej, trošku dál, zahákni si palce, ti to uklouzne, jde na to, pojď, hop, výborný! To je ono, máš to jo, máš to na super, to bylo Jardo, hopla, jaj, kousek vedle, ale tomu se stav se můžu klo. O, možná Nikolko, čau, tak, to mi to hodím trošku mít, chytej, a hop. Počkej, to nemáš chytat jako na to, musíš skočit do vody. Děkuju ti. Tak tedy, víš jak na to? Pořádně se musíš rozplácnout do vody, jo? Hop! Super! Teď to hodím hodně dopředu, jak se snáš, hop! Jaj! A dobrý, dobře jsi tam plácel.